Clash Royale. Čau lidi, vítejte v dalším videa. Dneska tu máme další vymyšlenou challenge, kterou jsem ale tentokrát nevymyslel já. Jenom jsem ji trošku poupravil, vymyslel ji Tomáš Royal, který už jednu challenge vymyslel. V úvodním komentáři psal, že bych měl si dát do deku 4 nejpoužívanější karty a 4 nejméně používaný. Jenomže když jsem si to sestavil, tak mi z toho vyšla úplná blbost. Takže jsem se rozhodl, že si dáme dek jenom z těch 8 nejpoužívanějších. Což zní docela OP, ale ono to tak OP není. Když se sami podíváte na ten dek, co tady máme, zas tak OP to podle mě nebude. Sice tady máme hodně spelů, což možná bude i slabina, i výhoda. To ještě uvidíme, máme tady samozřejmě Goblin Gang, Hoga, Electrowizarda a Knighta. Což společně netvoří nějak extra dobrý deck a kdybych hrál ještě 4 nejméně používaný do toho, což by byl Heal Spell, Bomb Tower a něco podobného a musel bych to dát místo Hoga a Electrowizarda, tak bych se fakt zbláznil a vyšla by z toho úplná blbost. Jinak mimochodem jsem chtěl ještě říct, že tady ty nejpoužívanější karty jsou z arény 12, takže pokud si zadáte na Stats Royal, že chcete arénu 12, nejpoužívanější karty, tak vám vyjdou tady ty. Pokud byste chtěli pro všechny arény, tak vám vyjdou jiný karty, ale podle mě by se mělo víc počítat tady s tím, protože tady to hrajou víc jakože profesionální hráči, nebo ty hráči, kteří už mají nějaké zkušenosti, ne všichni hráči dohromady a samozřejmě nemají ani unlocklý ty karty dole v těch arénách, takže hrajou prostě skarmu, šípy, prince a takovýhle podobný kraviny. Tak jo, to je všechno, co jsem chtěl říct, podle mě se můžeme do toho pustit. Další důvod, proč jsem nehrál, proč jsem si nesestavil ten deck z těch 4 nejméně používaných, bylo to, že tady mám 7 winů v Grand Challenge ještě od minule, takže jo, možná jste už uhodli, že dnes ty videa natáčím po sobě, dnes ty poslední, jo, ale jo, takže jdem si to zahrát, uvidíme, nechce se mi prohrávat, přesně proto jsem si zvolil těch 8 nejpoužívanějších karet, ale já už tady možná miluji blbosti, vykašlu se na to a jdeme prostě do bitvy a uvidíme, jak to dopadne, pravděpodobně prohraju, ale to vůbec nebude vadit, aspoň si konečně otevřeme tu čestku ze 7 vinů. Tak jo, najdeme nějakého oponenta, já tady čekám 1000 let, dáme cancel a dáme znovu battle, třeba to pomůže. Super, pomohlo to. Takže máme tady první bitvu a uvidíme, proti komu budeme hrát, nebo to už víme vlastně, proti jakému deku budeme hrát, to je vždycky to hlavnější. Dáme asi někde dozadu. Ale každopádně máme docela dobrou obranu proti různým spellům a tak. Takže já si podle mě klidně můžu dovolit tady použít lock na ty gardy. Proč ne? Můžu tady klidně použít fireball na Mega Miniona, Electrowizard toho snad dodělá. Nedodělal, ale to nevadí, dali jsme nějaký menší damage, což je super. Mega Minion snad umře, snad tam nehodí něco šíleného. A my teďka máme Hoga, kterýho tam bych možná mohl dát a dáme ho sem tak na druhou stranu. Protože prostě bugger. Proč ne? Má prince, ajeje. Máme ale Electrowizarda. Který aspoň z menšího damage. A co my teďka budeme dělat proti tomu lepšemu? No, to fakt nevím. Nic co tady zbývá udělat je asi lock, zap a fireball. Dnes taky nic nám zbyde. Tak jo, fireball rychle. Boom. Všechno umřelo, ale my prohráváme. My sakra hodně prohráváme a tady ten deck je fakt špatný, ale byl by ještě horší, kdyby jsme hráli i ty nejméně používané karty. Dáme sem Arrowway, asi Goblin Gang, co mi jiného mi zbyde, ale to nejpadá vůbec dobře. Tohle to vypadá hodně špatně a tohle za challenge asi dopadne hodně špatně. Jo, moje vyjadřování je na vysoké úrovni, jak jste si asi všimli. Je tady poslední minuta a naše poslední šance, jak tu hru otočit. Dáme sem Knighta, tohle, všechno možný. Dáme sem i zap. Ale vypadá to, že už to asi neotočíme. Což se dalo čekat, že jo, logicky. Fireball jsem asi mysnul, ano. A prostě jsem zariskoval a vypadá to, že prostě půjdem na 3. A já potom si nebudu pouštět další Grand Challenge,
Dáme si potom na asi challenge, protože tady ten deck je fakt těžký a když je ta challenge fakt těžká, tak já tady nechci zbytečně utrácet gemy. Dobře, zap na hlavní. První hru jsme prohráli, nečekaně. Já vám říkal, že to bude těžký, ale bylo to i tak těžší, než jsem čekal já sám. Nevadí, máme 7 winů, to je docela dost. Otevřeme si tady tu úžasnou čestku, uvidíme, co nám padne. 70 goldů, jedno inferno, Tesla, OK, Fire Spiriti. Barbaři, zase gold, OK, to beru. Valkyrie, Royal Giant, zase gold, proč ne? A teďka by to chtělo ty epiky, aby mohla padnout legenda, uvidíme. Ne, bohužel nic. Takže co budou epiky? 4 klony. Já se to vyseru, ty. To fakt není pravda. Co mi padne? Royal Giant, Barbaři, Inferno, klon, no. Skvěle. Já se tady tolik videí snažím a padne mi takovýhle prd. Dobře, na tohle dám nervy, takže si fakt dáme tu Classic Challenge. A uvidíme, jestli to vyhrajeme aspoň v ní. A jo, dobře. Musím se snažit. Víc než v předchozí bitvě. Musíme to hrát více rozvážně. Pokud to dává smysl. Dobře, dáme sem hoka na druhou stranu. Můžeme si klidně dovolit sem dát lock. Přijáme hodně spelů. Dobře. Aspoň jsme dali nějaký menší damage. Co my teďka budeme dělat ale proti tomuhle? Dáme sem elektrovizára, to je jasný. Teďka musím dát Knighta sem. Dáme sem možná i Goblin Gang. Dobrý. Valkyrie si dal nějaký menší damage. Zase větší damage, sorry. Zase se neumím vyjadřovat, ale dali jsme na pravý straně ještě větší damage, než dala Valkyria, takže pořád v pohodě, pořád super. A podle mě sem klidně můžeme dát Hoga, protože on bude mít zase tu skarmu, proti který máme ale zap. A pokud ji tam nehodí, tak proč ne? Hog dal dva hity. Tohle to asi budu muset fireballnout. Asi nic jiného tady nemůžu dělat. Zkusím sem dát Knighta, ale no tak to už je zbytečný. Takže ta verka je dole. Dobře. Ale stále to není prohrané, máme pořád ještě čas to otočit. Hog nám 100% mě projde, protože zatím ho neobránil ani jednou. Jakoby bez hitu. Vždycky jsme to zvládli. Dát nějaký ten damage, dáme sem teďka ale Goblin Gang. A Knighta, což nebylo zrovna chytý, protože má toho Wizarda hnusnýho. I tak dáme nějaký menší damage. OK, proč ne? Dáme sem znova toho Hoga. Ukaž se s tou skarmou, kámo. Tady je. Zapnem to, super. Fireball. Block. Dobrý, aby jsme nešli na 3. Super. Stále se držíme ve hře. Nemůžu tomu uvěřit, dámy a pánové. A uvidíme, co bude hrát. Maybe draka, dobře. Electrovizard a Goblin Gang si poradí tady s Lumberjackem. Oh, balón, jo. Fireball, rychle. Stěli jsme to nějak. Bomba sice zabije našeho Electrovizarda. A teďka tady máme docela dobrý kombo. Knight, Hawk Rider a ještě k tomu Lock. Super, nějaký damage určitě dáme. Půlka jeho taverky je dole. Ale má hnusný balón. Takže vidíme, jak si poradíme s ním. Dáme sem asi šípy. Co já vím, šípy a fireball by mohly fungovat, co by na to? Já jsem ten fireball myslel, že jo. Jo. A ten balon dá damage. Lumberjack dá taky docela velký damage, sakra. Ale my právě máme šanci, máme pořád šanci. Hop, hop, hop. Fireball, predikneme to. Docela špatně prediknutý, ale uvidíme, kolik dáme ten damage. 420, sakra. Myslím si, že tohle těsně prohrajeme kvůli tomu, že jsem to na konci nedokázal. Vlastně ten fireball špatně. Rychle zap. Tohle zase nevyhrajeme. Tohle nevyhrajeme, už dáme šanci. Jop, to jsme se prohráli. Sakra práce. Tohle se vůbec nedaří. Ještě jsem si koupil tu Classic Challenge. 0-2. Sakra. Co k tomu jiného říct než sakra?
Tak jo, jdem do poslední bitvy, pravděpodobně poslední, protože potom už to prostě prohraju. Dáme elektrovizár dozadu. Potom tady před něj dáme Hokraidera. Tak ne. Tak jo. Dáme sem všechno možný. Uvidíme, co tam dá proti tomu. Má svůj vlastní lok. Bohužel zabil našeho elektrovizárda, ale nějaký menší damage jsme mu dali. Super. Půlka jeho taverka je dole. Teďka máme v pohodě Knighta proti Real Ghostovi. Dobrý. A co on bude hrát? Vypadá to na další bridge spam nebo něco podobného. A nebo taky na tohle. Jejda. Dáme sem zap. Dobře, elektrovizárde, udefuj to. Lock. Nevím, jestli jsem to zahrál zrovna dobře. Ale nějak jsme to udefovali. Jo. Ubral nám zase polovinu věže, ale stále žijeme. Stále dokonce vyhráváme. A dáme sem teda Knighta asi. Už to bys měl šetřit. Takže jo, má lock proti mému Goblin Gangu, má Teslu. Já fakt nevím, jak se přes to jeho kombo dostat. Prostě to asi budeme muset zkusit. Hodíme sem Fireball na oboje. To by mohlo pomoct. Bude to i Real Ghostovi. Všemu to ubralo, takže podle mě jsme udělali pozitivní elixir trade, ale i tak se nám nepodařilo dostat přes jeho obranu. Elektrovizár by to snad měl všechno zabít. Super. A my potřebujeme procyclovat k tomu našemu Knightovi. Aby jsme měli jak bránit jeho ten... Aby jsme měli jak bránit jeho X-Bow. Spletí nám tady Goblin Gang. Já přesně o tom namluvím. Pojď Knighte. Hokrider. Fireball. Všechno sem hodíme. Potřebuju ho prostě zničit za každou cenu. Dobrý. Zvládli jsme to. Knight nám fakt pomohl. Dáme sem... Goblin Gang. O tom on věděl. Takže tam hodil lock. A dobrý, v pohodě, elektrovizár G. Dáme sem Hokridera, Knighta. Lock. Proti všemu možnému. Zap. Hokrider to prostě musí dodělat. Zvládnul to, dámy pánové, zvládnul to. Jak je to možný? Dáme sem Knighta. Goblin Gang. Lock. Potřebujeme prostě nějak zabít ten jeho hnusný X-Bow. Zap, všechno možný a my jsme to vyhráli. Dámy a pánové, my jsme to vyhráli, dokázal jsem to vyhrát i tady s tím hnusným deckem. Porazil jsem týpka, schválně se podíváme, kolik má trofejí, ať se můžu chlubit, že jsem porazil týpka, který má 40 trofejí, no tak to není vůbec špatný, čekal jsem, že to bude nějaký špatný týpek. 9000 vinů. Wow, dobrý, tak jo, tak to není zase tak špatný ode mě. Já jsem porazil týpka, který má 4000. Tak jo, já jsem rád, že se mi podařilo aspoň jednou vyhrát za tadyto video. Je to úžasný skóre. A pokud se vám to líbilo stejně jako mě, dejte dolů like. Pokud se vám to nelíbilo, dejte dolů dislike. A pokud jste nový na kanále, můžete dát odběr. Ale každopádně uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čus.